Z Brawl Stars už jsem pár challenge natočil, ale mám pocit, že tahle sta bude ta nejtěžší. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars, další challenge a 3000 lajků rovnou mi tam hoďte. Tady je můj merch, nejdeš pod prvním odkazem v popisku nebo tady nahoře na kartě a jdeme se vrhnout do dnešního videa. Upřímně, teď jsem na sebe nejvíc pyšnej. Vítám vás ve hře, máme tady prosím pěkně připravenou Penny a dneska si s ní zahrajeme solo showdown. Žádná zakázaná super ability, žádný zakázání sbírání power cubů, nic takovýho, ne? Prostě hrát jenom s Penny. Pokud to nechápete a říkáte si, TF, ale na této challenge není vůbec nic těžkýho. Penny je moje nejméně oblíbená brawlerka, vlastně úplně nenávidím, já ani nevím proč, prostě to tak vzniklo a už to se jenom pár týdnů, možná i měsíců táhne. Jsem si jistý, že většina z vás ví. Jo, já nenávidím Penny, no tak jsem si řekl, že si s ní dneska zahraju. Nebo spíš vy jste mě k tomu donutili, protože jsem zase četl, co jste mi tam dole psali. 80 gemů na e-skin nemám, takže s něčím flexit nemůžu. V shopu se ještě nachází special oferka a free tikety, to si vezmu. Tu oferku koupím taky. A koupím to na koho? Mám tady hrozně moc brawlerů, který bych chtěl nějaký vyšší rank, ale pak se kouknu na Spikea a zjistím, že... Odkliknutím tohle z toho tlačítka může jít power na level 9 a to pro mě znamená, že teďka mi už z čestek může padat moje první star power. Mám možnost upgradenout Spikea na maximální level a potom už si můžu jenom v čestce, no, můžu. A pokud mi v čestce padne star power, budu mít svůj první star power. Takže, o můj bože, tohle z toho je můj první brawler, který se blíží na 9 a čistou shodou náhod je to legendárka, takže... Wow, ok, tohle se mi udělalo velkou radost, ale prachy na to nemám, takže s tím nic dělat nemůžu. Pokračujeme tady ve videu s Penny, zapínáme solo showdown, tentokrát jsem připlejen na tak tentokrát mám všechno perfektně připravený a jdeme se na to podívat. Range má dobrý Penny, to jo, ale jako damage, že by to, já můžu takhle hitovat, že? Ok. Ona trefí nějaký cíl a pak se ta střela rozdělí na další střely. A ty další střely taky něco ubírají, že jo? Ale mají menší range. A jo, je jich fakt hodně. Najdu tu Rouzu tady. Ty vole, tak... Proč mě nepřišla zabít ta Rouza? Ne, já se tak nemyslel, no tak. Já mluvil na tu první Rouzu, ne na tu druhou. Za to token doubleru mám ještě dost, ještě je tam celá tisícovka, to už mám připravený 46 na opening. Nevím, kde to utnu, ale rozhodně nechci dělat opening ze 106, takže... Dotáhnu to na 50 a pak prostě uděláme video s velikým openingem, nebo nevím, jak to udělám. Oh. Já mu to nechám. Mám 2000 HP. A vybětej telefon. Proč nestřílím zpátky? Proč autoimuju? Proč jsem tak špatný? No, on taky. Dobrý. No, teď se stáhne, protože mám málo HP a dá mi pokoj. Nice. Teď se budu taky vyhýlovat, pokud mě u toho nezastřelí další bow, že jo? Klasika. Pojďte mě šikanovat. Proč ne? Hajzle. Moje tureta mě neubránila a přesně proto nenávidím Penny, dámy a pánové, já se obávám, že dnešní video bude plný sprosťáren a nenávisti. Jedna rána, třetí rána, druhá rána, třetí rána, čtvrtá rána, pátá, naše strana sundá Penny čestku. Sedmičková Penny, myslím, že ji mám na sedmičce. No a mám dva killy, ale mám pocit, že jsem teďka nahrál kill i týpem tady za mnou. Stáhneš se? Stáhneš se? No jasný, ke svý turetě, že jo, healovací. Fajn, já jí nedám pokoj v tom případě. Já tu pem chci zabít prostě. Jestli jste si všimli, v moment, kdy ta Penny věc narazí do jednoho místa a promění se to na tyhle ty penízky, které pak pokračujou, což teďka tady jaksi nejde ukázat, tak ty penízky mají třeba, já nevím, 3500 damage, jo? Což je prostě hrozně, ale opravdu hrozně Ta tureta je docela jako... Docela slušná. To bylo docela v pohodě range. Ale tady se bojím, do toho křeví. Počkat, co? Mně se nabíjela super abilitka, ale čím? A jak? A 11 paru kubů, nice. Vítám vás v naučném videu o tom, jak se stát skvělým hráčem Penny. Já vám něco předvedu na těch dvou čestkách, co jsou tam u sebe. Jestli mě tam někdo pustí teda, jestli tam stihnu dojít. V moment, kdy vytrefíte jednu čestku a ta její rána se rozdělí, ne?
tak ta rozdělená rána dává několikanásobnou damage. Snad trojnásobnou, což je prostě fakt hodně. Jo, to jsme zabili. Běž si sebrat ten power cube, mě nech na pokoji. Tapem tady nic nemá. Ne! Ok, doufám, že jsem trefil křoví. Ne, není krytá moje tureta, není, nemůže nikoho překvapit. Tady ta Piper se odletěla pryč, asi seberu ty power cuby. No ty jich máš 9, kamaráde, tak to jdu pryč, tak to tady vůbec nechci bejt, já myslím, že máš míň. Moji turetu fakt jako zbožňu. Hezky. Hezky, on se teďka vrátil do té rány, kterou vystřelila. Já trefím to křoví, což znamená, že moje tureta bude křivá. Krytá. Moje tureta bude krytá. S tebou jsem si neměl začínat. Příště už takovou chybu neudělám. Vítej telefon, kde mám powerbanku? Tamhle je powerbanka. 3 metry ode mě, tam nejdu, to je daleko. Jaký jste měli den, dámy a pánové, napište mi do... Škoda, že tohle není stream. Hej, co kdybych někdy dal stream z Brawl Stars? Napište mi to prosím do komentáře. Seriózně vás prosím, napište mi do komentáře, jestli byste někdy ode mě chtěli vidět stream z Brawl Stars, protože já jsem dřív streamoval Royalko, ty streamy byly dost úspěšný, se dá říct. A mě ta interakce s váma strašně bavila. Přestaňte mi posílat žádosti, já vás nechci. Protože já jsem se vás právě zeptal, jak se máte, jak jste měli den a mě by to hrozně zajímalo, takže mi to třeba takhle mi to dřív lidi právě psali do chatu na streamu, což vy teďka nemůžete, takže pokud byste chtěli, napište mi prosím do komentu, jaký byste měli názor na to, kdybych začal, kdybych jednou za nějaký čas zastreamoval Brawl Stars. O, ta Piper mě nesmí trefit. Jasný, divodní dál, aby měla větší damage, že jo? To jsme se totiž naučili zase v minulém videu. Nebo předminulým, já mám pocit, že to bylo minulý video. Předminulý video to bylo. To je prohra za prohrou. Nebo není to prohra, já se jako umístím, jo? Mám občas plusový pohár, to jenom proto, že mám spěny málo pohárů. No tak Franku, ty běž do háje. Jsi takový hovado, ty vole, nenecháš mě vůbec nic sebrat. Zastřel se, prosím. Běž se zastřelit, chápete, on mi prostě nedá ten prostor. Haha, teď jsi myslela, co? Kolik vás tu je? To je nějak moc na mě. Každopádně, Drillovo powerpointy se mi budou hodit, za ty bych chtěl moc poděkovat. Použiješ tu super? Doufám, že ne. Haha, nestihla jsi to. Nečekám tady na mě ještě někdo, nebo jste se tady už pozabíjeli? Okej. Okay. Frank, prosím, že to seš ty, ten, který mě otravuje už úplně od začátku a ten, jehož power cube jsou všechny vlastně moje. Chtěl bych tě hrozně moc zabít. Fakt jako toužím potom. Já pomůžu tý Rose. Nevím, čím to, že jsem si zrovna vybral Rose na to, že jí pomůžu, ale... Aha, tak já nakonec zabiju asi oba dva, jak to tak vidím. Já tě tady zaženu. Ne. Tureta mě teďka tak zachránila. Frank, jak se napřahoval, se musí zastavit, že jo? A tohle mě teďka tak brutálně pomohlo. Mňam. Přesuneme Turetu semka, protože dvě najednou samozřejmě mít nemůžeme. A je tady Mortis, který už není. A pak je tady Rosa. Na kterou samozřejmě nemám šanci, protože na Rose nemá žádný brawler šanci, protože Rose je prostě OP. Rose by měli nerfnout, úplně, prosím, zrušte tohohle brawlera, ona je tak strašně silná. 96 tokenů, jo. OK, to už máme jednu čestku za jednu hru. Slušný. Zahlasujte mi teďka, jestli máte rádi Penny. To by mě docela zajímalo, jestli jako vůbec někdo hraje seriózně, nebo... Protože ona není nějak jako špatná, asi s ní jenom já neumím, ale zase jako nechci tady chválit, protože všichni víme, jaký vztah já s Penny mám, jo. Tu čestku mu tam nechám, já vůbec se k tomu nechci plést. Samozřejmě všichni kolem mě mají power cube, já ne, protože mě to všichni seberou, protože jsem ubohá Penny. Wow, poparte se, nějaký hroty tady. Škoda, že jste mi nenechali žádný power cube, jsem je chtěl. Penny je tak super brawlerka, tak moc, že jsem si ji dokonce hodil na počítač. Stojím špatně, takhle musím, že jo? No jasný. A nedávám víc, jo. Hned místo tisícovky dávám za 2. No ale tuhle tu bych mohl zabít, ne? No jasný, to bych nesměl autoaimovat. To bylo tak logický. Yes! No tak teď jsem se málem nechal zabít tím Karlem za mnou. Každopádně, já si stoupnu semka, budu dělat, že neexistuju. Na chvíli budu přestírat, že jsem křový. Už nemusím, už můžu vylíst. Garantuju ti, Karle, že mám delší range než ty. Ale tu turetu nechci vyplácat. Karle, jestli chceš, aby to šlo přes zeď, tak se to za ní nejdřív musí dostat, aby se ti to do té ruky vrátilo přes tu zeď. No já teďka hodil slušně, ale ten.
To jsem to dával dost dobře přes zeď. Kdyby tohle někdo udělal mě, tak se hádám. Trefa, trefil jsem. Yes. Po kom tady střílí moje tureta? Po Bowovi. A máme tady hned druhýho Bowa, jo? Hit za 1400, to je slušný, ale nestačí to. Jsem to pokazil. Ale on taky. Já jsem se alespoň vyhýloval, na to on nějak neměl čas. Nahodíme semka turetu. Trefilo ho to, on se nechal trefit, on se nechal trefit, nech se ještě jednou, yes! Bowa jsem sundal a je to zase já versus Rosa, showdown. Já už nechci. Fakt, já už na ty showdowny nemám náladu. Tak ale ta Rosa byla úplně blbá. Sorry, kámoško, sorry, ale ty jsi na mě měla naběhnout a měla jsi mě rozsekat, protože já bych to fakt jako nezvlád rozsekat Rosu z Penny. Každopádně moc krát děkuju za výhru, dáme si ještě jednu hru. Ne! Není to Phoenix Crow. Jo, je to Phoenix Crow. Je to Phoenix Crow. To je poprvé, co jsem v normální hře viděl Phoenix Crowa. To je tak neskutečně nádherný brawler. Je to brawler, který má absolutně nejdražší skin v celé hře, dámy a pánové. Tenhle skin, co má zrovna tenhle ten frejrek, vás vyjde na 300 gemů. 300 gemů! Víte, kolik je to v přepočtu? No ale je úplně hloupej. Škoda, že tu hru neumí hrát, hlavně, že má skin, co, frajere? Pay to lose, no. Bohužel, ale jako skin má fakt krásný. Tady ten skin má hodnotu asi 500 korun, 20 euro pro Slováky. A to se mi zdá fakt hodně za skin. Sakra, mám už jenom 5%, jo? Já bych si o ní chtěl nabít superabilitku. Mě se tam předtím jednou nějak nabila, ne? V jednom z těch prvních útoků. Možná, že to udělala moje tureta tam něco, já nevím, co se tam stalo. Ty vole, ale on mě nablízko dodělá. No ten taky, ty vole, se super abilitkou. Já tu vůbec nemám bejt. Vůbec tady nemám bejt! On to vyhrál. Kdyby se ta střela trošku líp povedla, tak jsem já ten, co to vyhraje. Stačí, říkal jsem poslední hra, na hry Speny nějak moc náladu nemám. Každopádně, díky ní jsem si přidal 3 další čestky a přičetl jsem asi 30 pohárků, takže... OK. Čekal jsem to horší, to se musí nechat. Napište mi schválně do komentáře váš názor na Penny, jestli tu brawlerku máte rádi, jestli nemáte rádi, jestli je třeba jedna z vašich nejoblíbenějších brawlerek, jestli hrajete nebo nehrajete. A určitě mi napište, jakou challenge byste chtěli vidět příště, protože tohle to byla opět jedna z challenge, kterou jste mi vy navrhli, vy napsali. Upřímně, mě by tak hloupá challenge ani nenapadla, ale video z toho bylo doufám skvělý, protože jestli jo a jestli se ti líbilo, tak mi tam samozřejmě můžeš dolů hodit like, můžeš mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáš přihlášený. A určitě si kup můj merch, který než pod prvním odkazem v popisku. Děkuji vám hrozně moc za pozornost, těším se na vás zase další videa, mějte se krásně a ahoj.